Ahoj, jmenuji se Naděja a dnešní video bude Bookhaul za měsíc září a srpen, protože já už jsem pro vás dlouho nenatočila žádný video a říkala jsem si, že už je na čase se podělit o to, co tady mám, a mám tady opravdu docela dost knih a některé z nich jsem přečetla, některé z nich se chystám číst a jsou to na půl recenzáky, něco jsem si koupila a tak, a myslím, že už dost tady toho předvádění a můžeme se na to hned vrhnout. První kniha, kterou bych vám ráda ukázala, tak to jsou Stránky světa od Kay Mayer a je to young adultovka, a pokud mě nějakým způsobem sledujete na Instagramu, já vím, že videa teďka jsou docela dost mrtví, snad se to napraví teďka, ale co se týká Instagramu a Facebooku, tak jste zaznamenali, že já jsem měla takový trošku vnitřní boj s young adult literaturou a já jsem vám sdělila přes tady ty sociální sítě to, že do tady ty literatury se už vůbec pouštět nechci. Ale tuhle knihu jsem ještě dostala z období, kdy to nějakým způsobem bylo aktuální, dokud mě to celkově nenaštvalo. Tak to jsou Stránky světa, je to nějaká young adultovka zasažená do knižního světa, jsou tam knihovny, nějaký knihovní svět a podobně. Myslím si, že ji přečtu, protože je to recenzák a ráda bych vám sdělila, o čem ta kniha je a pokud se mi líbila, anebo ne, ale netěším se úplně na ní, když už to můžu říct upřímně, ale každopádně, teďka na Humbooku jsme dostali s Luci další dva výtisky tady ty knihy a na Světech literatury na Instagramu, když tak odkaz budete mít dole pod videem, se o tady ty knihy můžete soutěžit. Takže pokud stojíte o knihu Stránky světa, tak běžte se podívat na Instagram Světy literatury a dozvíte se, o čem ta soutěž celkově je. Další kniha, kterou jsem dostala jako recenzní vítězk od Martinuse CZ, taky odkaze budete mít dole pod videem, je Podle skutečného příběhu od Delphine de Vigan a je to kniha, do které já jsem se ještě nepustila, ale hrozně se na ní těším, protože líbila se naše Janě, líbila se i Luce a myslím si, že je to takový něco jiného. Já upřímně vám ani nepovím, o čem je, protože já jsem neskoumala vůbec anotaci, ale už ten název Podle skutečného příběhu mi tak trošku láká k tomu, abych si přečetla, a není to young adult a teďka prostě prahnu po nějaký dospělejší literatuře, takže na tady tu se taky hrozně moc těším. Další knihou, kniha číslo 3, je Věčné mládí od francouzské autorky Alix Giraud de Lain, já nevím, neumím číst francouzská jména. A je to kniha, která já nevím, my jsme se s Luckou říkali, že už je asi na čase číst podobné knihy, protože nějakým způsobem vysvětluje život po čtyřicítce u takového manželského páru, ale zároveň slyšela jsem na ní i nemoc milé recenze. Nevím, já se na ní chci udělat svůj názor a je to vlastně o manželském páru, který v určitém věku se rozhodne, že chce začít žít jinak a zdali vůbec existuje nějaký život ve starším věku, řekněme. A upřímně mě zaujala ta kniha tou obálkou a prostě vypadá božsky ta obálka, tak znáte mě a moji takovou prostě touhu mít na fotce moc hezkou knihu. Další knihu, kterou tady mám, tak je Jak udělat revoluci od Nadežde Telokoníkové a je to kniha, kterou jsem si koupila sama, protože já jsem si ji hrozně přála přečíst. A jsou to vlastně takové deníkové záznamy jedný z účastnic vlastně jakoby skupiny Pasiret a myslím si, že všichni tady víme, o čem nebo co to je za skupinu žen, který vlastně dělali revoluci v Rusku před pár lety. A jsou to deníkové záznamy, je to hrozně sprostý, je to hodně upřímný, je to hodně silný a myslím si, že pokud chcete nahlédnout do, jak bych to řekla, do životu jiného státu a opravdu do toho úplně, do ty spodiny, tak tohle je úplně jedna asi z nejlepších knih, kterou já jsem o tady tom východním prostředí a prostředí Ruska nějakým způsobem četla. Další kniha, se kterou já jsem se setkala za září, vlastně je Harry Potter a prokletý dítě. Já tady mám jenom propůjčený výtisk, já jsem si ji nekupovala, nedostala nic a ani toho nelituju, protože mám ji přečtenou, ale zároveň já jsem říkala už někdy i na sociálních sítích, že kdyby tady ten díl vůbec neexistoval, tak se nic neděje, přestože já jsem obrovský fanoušek Harryho Pottera, tak tady ten díl mě úplně jako neurazil a ani nenaplnil a myslím si, že taková trošku zbytečnost, jestli to můžu říct, takhle na plnou pusu.
Další knihu to mám bez jabka a tohle je kniha od blogerů, od Michelle Losikot a Miloše Říhy. Určitě jste teďka zaznamenali tady ten boom ty knihy, protože nedávno proběhl vlastně i křest tady ty knihy a je to hrozně krásně zpracovaná, nádherná kniha, která vlastně vypráví o tom, nebo vypráví, to jsou takový blogový záznamy o rozdílech mezi mužem a ženou, o čem se domluví, o čem se nemluví a tak dále. Je to hrozně vtipný, je to hrozně dobrý a za mě je to jedna z nejlepších blogerských knih, která zatím v našem vlastně českým nějakým tady tom knižním rybníčku existuje. Takže pokud prahnete po nějaký lehčí literatuře, která vám zvedne náladu a prostě vás jakoby pobaví takovýma každodenníma tématy, tak prostě tohle je naprosto perfektní záležitost a mně se hrozně opravdu líbí, jak je zpracovaná. Takže za mě je úplně super záležitost. A zbývají mi poslední dvě knihy. Jedna z nich je Pěna dní od Borisa Viana a je to vlastně příběh nebo román, který já, všichni se mě ptali, ty jsi to ještě nečetla, já jsem ji teda dostala od přítele a bylo to jako takový to, ty jsi to nečetla, jak to, že ty jsi to nečetla, takže je to takový hodně zajímavý příběh, asi vám to někdy povím nějakým přečteno, ale za mě jako klasická literatura super, pokud nevíte, kde začít, tak šáhněte po ní. Je to skvělá záležitost, je to stejňoučka a myslím si, že jedna z nejlepších knih za poslední dobu, kterou já jsem přečetla. A poslední kniha je od Rute Sepetys a je to vlastně Sůl moře, určitě jste zaznamenali teďka Humbu, kde vlastně ta autorka tam byla osobně a byla autogromiáda a prostě šílený boom, tady ty spisovatelky teďka. A mě imponuje vlastně tím, že i přesto, že patří k young adultovým spisovatelkám, tak řeší tak zásadní témata. Ona vlastně, tohle je kniha, která jakoby dějství ty knihy je zařazený, já už neumím mluvit, prostě do druhé světové války a je to neskutečný příběh, je to příběh čtyř lidí, který se prostě navzájem propojují a je to, nebo lidi, jsou to vlastně děti svým způsobem a napsáno to hrozně jednoduchým jazykem a mně se to prostě hrozně líbí, kdy o takhle velkým a náročným tématu je řečeno vlastně jednoduchým jazykem. Takže za mě taky hrozně dobrá záležitost, takže pokud hledáte něco lehkého a zároveň o hodně důležité věci, tak se podívejte na Rutu a myslím si, že vůbec nebudete zklamáni. A za mě je to vše. Moc děkuji, že jste u tady toho videa byli se mnou po hrozně dlouhé době. Já jsem docela i dost nervózní, jestli se můžu takhle jako přiznat. Mějte se krásně a brzy se uvidíme u dalšího videa. Pa, pa, pa.